Já jsem si uvědomil, že mám peněženku takhle v kapse, jak jsem si dal. No lepszego szatu nie będziesz miał. No co, co to chyba do ulicy? Ten hrozný, co je strašný, letoucí nebudou těžko, zatím jdem.
ay çok ucuzdu, şimdi pahalı. Yani grup olacaktı. Ve yetmez. No, hier ist besser. Ja. Yes. To są te 3 minuty takiego idealnego. No, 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 z baraka ma to není jako za nás. No jako brambory. To musíme ještě někde dál. Já chci strašně moc budlangoš nebo párek. Sám to byla. Já nevím, kudy. No vidíš, kudy. Jí ne? Já nevidím.
To je nějaká brána. Ne, kluku, školáče, to je nějaká brána. Oh, it's new hall for yeah. Je zatím. Jaký? Kouma? Proč se pěděla tam? Hoří, tam je to hoří. Tamhle se půjdem pěděl? Jo. A co by si čekal? No to, ale tady se nevím, že těma lidma. Já nevím, tady nebude to. Ekonizma. Já přijdu, ale dobře, já to a co to chceš jako robit bez těch lidí? Nebo všichni svátky. On lidí se k smrti? No to ne. Buldozer, musí dát buldozer. Počkej, chce se mu čurat. Aha, tak ho prosím na městě. Thank you.
Za langoše 250 korun za kilo. No třeba. Aha. No to. Čo mali na teba, že si normálny? Čo na to? A to je iný. Hlasi sa. A radím teďka jeho chuť na jídlo. 10% na 10. Sklepě s vámi nejvíc. Co? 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 To je taký velký, no. Vyjímají věci. Počkej, tady je fronta jaká, musíš se stoupnout. Ale fronta, hele. Tady je fronta na to, jo.